Podívej, stáhla jsem si úplně novou aplikaci. Počkej, ty nemáš zámek na mobilu? Když si ti tam může kdokoliv dostat. Co by se asi mohlo stát? Co by se mi asi mohlo stát s telefonem, když tam nebudu mít zámek? Kdo by mi ho asi vzal? Prosím tě, pojď. A přitom se tomuhle všemu dalo jednoduše zabránit. Stačilo by, kdyby si Bára dala na displej zámek, jak jí radili kamarádky. Také nemusela vyplňovat o sobě všechny osobní údaje na Facebooku. A když už by je vyplnila, neměla otevřeně psát, že jede pryč s rodinou. Jestli už používá takovéto sociální sítě, měla by se vždy odhlašovat. V neposlední řadě by si mohla zvlášť zaheslovat galerii s fotkami. Největší chybou ale bylo nehlídat si mobil. Svojí nezodpovědností ohrožujete nejen sebe, ale i své přátele.